Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Tak jsme se zase sešli po nějaké době a já mám dneska na vás nachystanou takovou zajímavou otázku, protože vždycky, když se podívám na vaše stránky, tak vidím anti-aging poradna. Co si pod tím má zákazník, nebo co si pod tím má člověk představit? Anti-aging, nebudu stárnout. tak to rozhodně ne. Stárneme všichni, a akorát nestárneme všichni stejným tempem. Takže ten anti-aging je taková mezioborová disciplína, která se zabývá, jak prakticky využít poznatky, které se týkají rychlosti stárnutí. Jo, takže to anti-aging spíš je takové to marketingové, populistické, co to je, jo, něco proti něčemu. Ne, já to vnímám, že je mnoho lidí, kteří se dožívají vysokého věku a těch lidí bude stále přibývat. No a tyhle ti lidé jsou velmi často omezení, ať už co se týká pohybových aktivit, nemůžou chodit různé berličky, potíže s kloubama, jo, potíže s očima, se zrakem, mentální funkce, s věkem se prostě postupně snižují. No. Akorát, že se nesnižují u všech stejně. Někteří lidé jsou v 80, 90 opravdu fit, jsou schopní sportovat, mají výborné výsledky, co se týče mentální kapacity. No a na druhé straně jsou lidi, kteří vlastně už nestíhají, ať už co se týče těch mozkových funkcí, jako zapomínání, krátkodobá paměť odchází, no ale potom i ty ostatní funkce těla, které teda nesplňují to, co by mohli. No. A čím to je, že každý ten člověk jde jiným směrem? Takže první velký faktor je určitě genetika. To bych chtěl zmínit jako první věc, že někomu holt je naděleno, a někdo ne. Jo, někdo je zdravý, silný, jedinec hnedka od malička a může se teda dožít velkého věku, jestliže teda ty jeho předkové na tom byly taky tak. Jasný. No a někdo se narodí v 7. měsíci a prostě ty podmínky nemá. Jo, takže ta genetika je velká část. Další velká část je, jakým způsobem teda s tím svým tělem a myslí nakládáme. No a tohle to se dá velmi dobře ovlivnit stylem, když vím, kde je ten nejslabší článek, tak se k němu budu chovat šetrně. Pak velmi pravděpodobně ten systém bude fungovat déle, než když to budu zatěžovat zbytečně moc, anebo ani si nejsem vědomý, že se o něco takového jedná a jednám vlastně nevědomně, no a tu nejslabší část poškodím a potom ten systém většinou funguje tak dobře, jak funguje ta nejslabší část. Rozumím. Jo? No takže potom, co je docela dobré, je začít zvažovat, když se podíváme na všechny teďka ty civilizační nemoci, tak ano, genetika a na druhé straně, jakým způsobem teda, jaký životní styl vedeme, jak sami se sebou nakládáme. Takže ta moje vlastně práce nebo ta moje činnost spočívá v tom, že lidem v podstatě radím, jak teda naložit s těma místama, které jsou nejslabší, tak aby se jim vedlo co nejdéle, co nejlépe. Takže takhle nějak bych pojal ten anti-aging. Vlastně ta perspektiva je co nejdéle udržet funkce, aby ten člověk byl spokojený, aby dosahoval toho, co si přeje. Takže méně stresu dávat do toho těla to, aby nám to tělo potom oplatilo něco a tak dále. Jasně, jasně. Takže potom, když bych to se snažil nějakým způsobem oddělit, vytvořit nějaký umělý kategorie, a víte, ono záleží na tom, jak spíme a jak jsme aktivní, když jsme bdělí. Ten spánek je velmi důležitá věc. Řekněme průměrně 6-8 hodin spánku, člověk teda prospí. No a jestliže spí třeba na nevhodný madraci, nevhodné místnosti, nevhodně orientovaná postel, nevhodně orientovaný dům, špatný vzduch, špatná jasný, vlhkost, jasný. Jo? Je tma, není tma, jaké rušivé vlivy, další hluky, různé formy elektromagnetického záření. Jo? Takže jenom třeba těch 8 hodin, když by člověk jenom pro tu svoji pasivní část se postaral o to, aby teda dům byl orientovaný, takže má chráněný místo ze severu, když jsme na severní polokouli,
aby teda ty Wi-Fi tam jich neměl 150, to, co prostě jde odstranit, ano. Tak odstranit. Měl by spát, řekněme, třeba ne v úplné temnotě, ale něco takového, jakože se teda mění, když člověk spí venku, tak někdy svítí měsíc, ano. Někdy nesvítí, jo, ale hluky, no tak nějaký takový ten růžový šum, naprosto v pořádku, no ale tak když někdo bude spát na nějakým bárem, klubem, kde to tam duní basama celou noc, tak samozřejmě sice spát bude, ale ta kvalita spánku nebude dobrá. Takže to je ta pasivnější část, ten spánek, jo, a pak to aktivnější, no tak tam velmi záleží na tom, jakým způsobem člověk teda přistupuje k tomu, co dělá, jak žije. Takže vůbec ten základní princip, jestli si myslí, že je na světě lépe, nebo má tu představu, že je na světě čím dál hůře. No. Mm-hmm. Takže takový to optimistický, jo, ta sklenice je poloplná nebo poloprázdná, záleží hodně na nás, jakým způsobem se na to díváme. No. Takže já jsem takový věčný optimista, takže zase budu hledat to zdůvodňování, proč je všechno lepší, ale zase říkám si v tom svým optimistickým naladění, že kdyby bylo pravdivé to, co teda říkají takoví ti, co zase jsou na opačné straně pólu, že svět zanikne a že je to čím dál horší, tak kdyby tomu tak bylo, tak už by zřejmě dávno zanik. S největší pravděpodobností ano. Takže na druhou stranu, jestliže člověk teda si zvolí, a to si volí, to není, že by musel nějak ten přístup k životu buď optimistický nebo pesimistický, tak se vám začne odvíjet celá linka dalších souvislostí. Takže když budu věřit tomu, že se dají věci zlepšovat, že to má smysl, tak proto něco udělám. Když tomu věřit nebudu, no tak proč bych vlastně plýtval silama, když to můžu nechat jenom tak sklouznout v té pasivitě do nějaké té totální destrukce. Když teda budu se snažit, tak dobře, tak se postarám teda o svoje jídlo, postarám se o to, co budu pít, postarám se o to, co budu dýchat. To jsou takové úplně tři základní věci. No a ta čtvrtá je nějaké fyzické aktivity. Protože to lidské tělo po miliony let bylo v podstatě navrženo tak, aby dokázalo přežít tamhle někde u ledovců a v savanách, no ale k tomu všemu byl potřebný pohyb. No, člověk jasně, ráno vstál jasně. A vstál tak, že ještě ani nevyšlo slunko a vydal se hledat něco k jídlu, jo, až teprve vynalez oheň a ledničku, no tak dobře, tak si to mohl naskládat a mohl spát díl, ale takhle to není. Jo? Takže vlastně celý náš hormonální systém je založen na tom, že ráno vstanu, no a jakmile začnu se hýbat, tak mi má správně naskočit funkce štítné žlázy a to zase mě ohřeje, abych krev se rozproudí, zahřeju se, jdu schánět potravu, ne teda do ledničky, že jo, ale někde v pravěku to bylo jinak. No tak dobré, tak v dnešním světě to může vypadat tak, že ráno vstanu, ještě je prostě rozehřátý, vlezu do ledové vody, nějaké ochlazovací kádě nebo nějakého jezírka, vylezu, utřu se, no a jestliže teda chci ještě dál podpořit svůj hormonální a emoční stav k dobrému, no tak se postavím bosýma nohama na trávu, i když je zmrzlá, a budu hledět do vycházejícího sluníčka postupně, vzestupně, opakovaně a tímhletím světlem si stimuluji epifýzu té šišínka, která vyrábí takové důležité hormony, jako je serotonin a melatonin. No a tyhle ty dva hormony zase ovlivňují hromadu dalších funkcí v těle. Každopádně, aniž bych tohle to musel všechno vidět, tu fyziologii zatím a endokrinologii, tak v momentě, kdy se teda po té ledové lázni utřu ručníkem, přijdu, tak není možné, že bych byl nějaký ospalý, rozespalý, to fakt nejde, jo? Takže jsem naprosto čilý, probuzený, no a začíná den. Jo? A jestliže ten den začínám s poděkováním, s vyjádřením nějaké vděčnosti za to, co bylo, za to, co je, za to, co bude, pro svoje předky, pro své potomky, tak mám opravdu krásný pocit a ten pocit, to naladění se přenáší na ty ostatní, kteří jsou kolem mě. Ať už je to rodina, ať už to jsou klienti, ať už je to nějaký obchodní jednání, cokoliv to je. Takže to je hodně důležitý začátek dne. Fyzické aktivity, my to máme dneska modifikovaný. Dřív se ten člověk v podstatě hýbal naprosto většinu dne. Dneska já
svoji aktivní část v úvozovkách práce v poradně, tak strávím v křesle a bavím se s lidma. Takže ta práce je v podstatě sedavé zaměstnání. A potom, abych teda udržel nějakou funkci toho těla, tak i když by se mi třeba nechtělo, protože když člověk dlouho sedí, ať už v autě nebo někde v kanceláři, tak v podstatě to tělo se na to přizpůsobí a je takové jako lenivé. Takže pak je o tom, jestli si myslím, že to je lepší a zlepšuje se to, no tak budu cvičit, budu sportovat, budu se hýbat. A to pak na to mi zbývá ten zbytek. Ale zase nemá smysl dělat to jednorázově v neděli, kdy si člověk víc ublíží, ale opravdu nějaký řád. Mm-hmm. A ten řád je důležitý v tom, že vlastně všechno funguje podle nějakých zákonů. A ty zákony ty tvoří ten řád. A teď jde o to, jestli já půjdu proti proudu, nebo ne. Jestli teda ten řád přiznám, ale pak si ho taky dokážu vytvořit ve svém životě, anebo teda jestli ho budu zpochybňovat a vlastně půjdu proti tomu řádu. No, takže to se týká těch fyzických aktivit. Co se jídla týče, v dnešní době, víceméně v době obrovské globalizace, kdy si můžete koupit kokosák z Afriky a zajisto čili papričkama z Jižní Ameriky, takové ty staré poučky, jestli tohle, jestli tamto, to je v podstatě nesmysl. Takže přidržel bych se toho, co je ověřené, známé, jasné, kdykoliv opakovatelné. No a to bych spíš posadil na sledování hladin cukru v krvi a hladin inzulínu. Mm-hmm. Jo? Takže tam platí to, že malé množství jídla po 3 hodinách, to jídlo mělo obsahovat nějaké bílkoviny, tuky a podle fyzické aktivity to může obsahovat velmi málo cukrů, jestliže člověk teda pracuje sedavě, anebo velké množství cukrů, jestliže teda maká v lese a tkácí dřevo a je opravdu fyzicky zdatný, tak ty cukry potřebuje. Ten cukr není škůdce. Škůdcem je to, co je v přemíře, to, co nepadá vlastně do toho řádu, jak fyziologie funguje. No. Obrovský důležitost je teda, co pijeme. No, je to velmi překvapivý, ale naprostá většina lidí, kteří trpí cukrovkou, kteří trpí kardiovaskulárními chorobami, lidí, kteří se trápí s různým nádorovým onemocněním, je v podstatě dehydratovaná. Pijou málo vody. Jo, oni pijou třeba hodně alkoholu, kafe, různých sladkých nápojů, ale neuvědomují si, že tekutina nerovná se voda. Takže já, když si dám kávu, kterou mám rád, tak pak vypiju 3x tolik vody, abych ji dokázal teda z těla vyloučit, abych nebyl dehydrovaný. Mm-hmm. Jo? Pamatuju si příběh jednoho pacienta, který byl největší alkoholik, jakýho jsem v životě potkal. Jo? Že dokázal za den vypít 50 Metax a jezdili se na něho dívat takový ty kumpáni z mokré čtvrti, jako tady z celé republiky. Ale on mi vlastně říkal, že měl na to výborný fígl, že vždycky, když si dal jako panáka Metaxy, tak pak to zapil vlastně 2 decovkou sklenicí vody. Schodil hodně čůrat, jo? Ale prostě do dneška funguje. No a při takovém tom porozumění, jak teda nakládat se svým tělem, jak to bude s tím stárnutím, co si přeje dál, tak přestal pít, prošel teda obrovským abstinenčním příznakem, ale je víceméně v pořádku. Jo, takže to je naprosto nic takového, bych ani v nejlepších snech nečekal, no, že teda člověk, který tak to pije. Určitě, jasný. Dobře, no a tak teda, že jo, co pít, takže kolik toho pít, tohle to se lidi ptají hodně. Liší se to. Liší se to podle vzdušné vlhkosti, podle fyzické aktivity, jo, podle fungování hormonální soustavy, podle fungování ledvin. Je tam opravdu mnoho proměnných. Mm-hmm. Takže když někomu nefungují ledviny, nezadržuje vodu, no tak je těžko mu říkat, hlejte, vypijte 3 litry vody, protože on akorát víc opuchne, že jo. Tak to ne. Zase, když se tyhle ty faktory ozřejmí, jsou známé, tak se to potom dá doladit na to, že ten člověk pije dostatečně a ta krev vlastně je v takové kvalitě, že to nezatěžuje srdíčko. Když bude pumpovat příliš hustou krev, tak to srdíčko musí pracovat víc. Hustá krev většinou rovná se horší prokysličení. Srdíčko je lačné po hodně kyslíku, nemá ho, fajn, bude zlobit. Jo? Nejdřív začne zlobit ten převodníkový systém, takže budou různé zrychlení tepu a nepravidelnosti tepu, vynechávání tepu podobně. No a když to trvá dlouho, tak pak teda fakt dochází k nějaké fyzické změně.
Zatím, co jsem objevil nejlepšího, a už je to opravdu možná nějakých 20 let, takže při různých těch stárnoucích procesech dochází k tomu, že tělo jednak se zanáší svými vlastními odpady metabolickými, ano. Zanáší se odpady, které tam vytváří různý mikroby, no a další složka je teda to, co nám přichází zevně, ať už ze vzduchu, z potravy, z vody, to jsou různé chemikálie. Mhm. Takže tyhle ty faktory dohromady plus třeba dýchání, který když člověk je, řeknu, ve strachu, tak dýchá mělce a nedostatečně vydýchá to množství kyslíčníku uhličitého, který by vydýchal, když by byl třeba ve hněvu, když je prostě hřeve a musí se pořádně nadechnout, tam to vydýchá, že jo, hromadu, no tak má jiný stupeň prokysličení než ten chudák, který tam se někde klepe v koutě, bojí se nadechnout, jo, a zadržuje dech. No. Takže tohle to všechno dohromady dospěje do toho stádia, že vlastně červené krvinky ztratí náboj, kterému se říká zeta potenciál, na své membráně a ty krvinky se přestávají odpuzovat a vlastně zhlukují se, neodpuzují se a vytváří takové řetízky, tomu se říká rulo efekt nebo řetízkování. No a jsou různé stupně, pak nakonec už to nejsou řetízky, ale jsou to různé ruličky, kuličky. Mm-hmm. No ale to tělo má mikrocévečky, které potřebují, aby jedna krvinečka po druhé tam procházely, ono se splasknou jak piškotek, tam proleze a odevzdá kyslík. No ale tohle to nefunguje, takže to je podklad, proč třeba diabetici mají neuropatie, protože ty nervíky mají to maličké zásobení, které tam nefunguje kvůli té hustotě. Oči jsou na to velmi citlivé, uši, no a samozřejmě mozek. Takže mozek má velkou kapacitu, co teda snese, no ale při uzavírání třeba tepen do hlavy, kdy ten průtok je měřitelně slabší, špatné prokysličení, takže obrovské změny, co se týče kvality života. Jo? Takže to jsou různé infarkty srdeční, mozkové příhody, samozřejmě cukrovka. No a tohle to všechno se dá velmi, velmi dobře ovlivnit, jestliže teda člověk do sebe začne dostávat vodu, která má vysoké pH. A kromě vysokého pH ještě docela záleží na tom, jak moc je tam obsaženo teda molekul vodíku. To se dá pak vyjádřit v nějakém tom elektropotenciálu, jo, co se zase dá měřit. Takže zkušenostně po nějakých 20 plus letech vidím prostě ty změny, jestliže teda lidi něco takového používají, anebo ne. Jo, jestliže jsou dehydrovaní. Ty změny k tomu krásnému je to, že jestliže teda mozek dostane dostatek kyslíku, no tak se ty mozkové funkce vylepší. No, při použití vlastně té vody, která je z těch různých ionizérů, tak při dlouhodobém používání dochází k odstranění, k rozpuštění arteriosklerotických plátů v cévách. Mm-hmm. V podstatě něco, co je do dneška nemožné, ale zase podívejte, když se něco dokáže usadit, tak se to zase dá rozpustit. Nejde to rychle, nejde to hned. Jo, někde jsou prostě ty změny opravdu velmi závažné, takže žádné sliby, žádné přísliby. V angličtině se tomu říká anecdotal evidence. To je v podstatě jenom, že jste něco viděli, že to tak bylo, jo, ale jak na to chcete dělat nějaké studie, nevím. Jo. Takže z těch pár případů, co byly ověřeny, tak vím, že to takhle je. Jo, takže je možný mít v 78 letech srdíčko a cévy naprosto čisté, bez arteriosklerózy. A pro spoustu lidí tohle to je naprosto převratný, protože najednou babička nemusí být dementní, nemusí se počurávat, jo? Může dýchat, může prostě mít lepší pohybovou aktivitu. Takže za tohle to jsem moc a moc rád, že jsem něco takového v životě objevil. A tato součást, co pít a jak pít, myslím si, že je dneska jasně vědecky prokázáno, vyřešeno. Jo, můžete fajfka jak od Nike uděláno, hotovo, prostě pořídíte. Nebude to změna za 2 dny, ale řekněme v rozmezí třeba 3-4 měsíců rozpouštěné výrůstky v krční páteři, rozpouštěné výrůstky v patách, různé kameny, hodně, hodně takových věcí, kde dochází k usazování nějakých těch věcí, které v tom těle nemají být a ještě jsou teda hormonálně ovlivňované, jo, nebo vitaminově, jestliže chybí vitamin D, pak to lidi přeženou, tak se jim to ukládá. Jestliže teda poklesne estrogen, tak vznikají deprese, jestliže ten mozek má horší prokrvení, ta deprese o hodně horší, než by byla a podobně. No, takže jsou tam opravdu velké, velké vazby mezi tím, co pít a myslím si, že je v tomhle tom jasno.
Vzduch částečně se dá ovlivnit, ale zase, no, ale když přijdou lidi ze severní Moravy, kde budou žít půlku roku v nějakém smogu a řekne mi, pane doktore, já kašlu, co mám dělat, že? Tak taková ta kvalifikovaná rada je prostě, hlejte, a co takhle se odstěhovat někam do Himalají třeba, jo? Tak pak je zase otázka, jak moc to je realizovatelné, ale v podstatě i to se dá řešit, tak existují pračky na vzduch, jasně, které jsou rozumné, existují ionizace vzduchu, zase dá se vyzkoumat. Jo? Takže takový to optimistický závěr by byl, ať je co je, vždycky se s tím dá něco polepšit. Tohle to vychází z toho mého optimistického ladění. Jo? Ale to mi vede k tomu, že jestliže se to dá udělat, tak pojďme hledat jak. A dneska je to tak zřejmé, tak jasné, že já už se neptám jak, já už se ptám jenom jak rychle. Mm-hmm. Takže moc bych vám všem přál, abyste dosáhli takového věku, jaký si přejete, v takové fyzické a mentální aktivitě a schopnostech, kterou vy si přejete. No a věřím, že to je udělatelné. Takže moc vám děkuju za pozornost, no a šťastný život. A já děkuji moc vám, pane doktore, děkuji za ranní kávičku. Ať máte příjemný den. Děkuju. Děkuji.